Čas se bude mít hrozný účast. Žili jsme s manželkou šťastně 20 let. A pak jsme se poznali. Krvila vlasy na růžové. Na to vás užije. Ty počkej, nezaklánějí tolik tu hlavu. Ty proruč. Markéto! Co se stalo? Markét. Už to bude, neboj se už. Jo, je to vynikající s Parkem. Postupovat další následující diagnostický a léčebný krok. My dávali ty přísavky, no tak já jsem se cítila jako chobotnice. Slyšel se toho doktora, ale zatím odsed, zatím nevíme žádný. Víš, že ta krev je nemocná, ale neboj. Se tady zotavujete, jo? Bude dobrý, mami. Já jsem neboj, lásko. Jsou to jenom vlasy. Tak jsem se ještě aspoň pár kous. Kamže ne! Thank you.